Takže čau lidi, máme na spolky CZ jako včera z Pasivolk a jsem tu se dvěma holkama. Ještě že ne klukama. Tak se představ se sakra. Ty vole, když jsme to asi natáčeli včera spolu. No takže do. Takže to je jasný. No takže Slender. A Sugi. No. Hrajeme hororovou hru z hororový neděle. A máme tu The Ace, zrovna nám dneska padla do rukou. A já se to pokusím nějak vysvětlit, o co tam jde. Jo, my nevíme. Je to celkem známá hra. A jde tam o tom pozbírat několik určitý počet pitlíků. A... ne, Sergej, toto fakt ne. Daj ten pitlík určitě, ne. Máte tam obtížnosti casual, normal a hard. A jde to 12, 20 a 30. Takže a prostě vás nesmí chytit a potom tam máte nějaký oka. Ale co vás nesmí chytit? Je taková letající ženská hlava. Jo. Aspoň si myslím, že to je hlava. Je to tělo. Není to ten tvůj sáček nebo co si to měl na mysli, pitlíčky. Takže prostě musíte hledat ty pitlíky a... Hele, nebo to. To je důležitá. Nejde se brát, bohužel. Škoda. Zobereš ten pitlík a já ti rozeberu ten tvůj pitlík taky. Jako takže... ty vedy, tam jsou zlatý věci. A myslím, že ona už bude za dveřmi. Takže prostě vás nesmí chytit a máte tam takový oka, jak vidíte na levém rohu. Ukaž. A... to jde tam. No, máte tam počet a když zmačnete kvéčko, tak se podíváte, kde zrovna je. Tohle to byl Hitler. Oko. Oko? Já to vždycky proběhnu takhle na začátku, tady je hovno. Líč, ten se nám hodí do sklepa. No do sklepa nechci, víš, že se vždycky bojím. Schovej se tady. Počkej tady. Tady je 12 místností, jo. Ne, 12 sáčků. A sakra, ti, co tu hru dobře znají stejně jako já, tak poznají, na jaký obtížnosti to mám. Co to? Je na horním patře asi. Je, na půdě. A takhle, když se vám něco takhle klepe, tak to znamená, že je u vás blízko. Nebo ve stejném poschodí, kde jste vy. Už to přestalo? To budíš jak byl pravdě. Já si dám tu mačitán. Žádný pitlík, jeden pitlík. Ty si radši tis vtipy. A počkáme si, než bude tady. Hele dru. Ale už máme 4, to je celkem dobrý na začátek. To chce číty. Vin. Já to bych chtěl Gerty vodit. Pitka se neklepe a můžeme jít do poslední místnosti tady. Sakra, tady je ta místnost. Tak bych tady byl. A sakra. Surge, ty radši nic neříkej, jo? Jo, šarapni, asi jim radši číst. Surge, víš co? Co? Shut up. Ok, jo. Nice work. Ta bička už tady není. Hele, ale víš, co ti může klipat jiný věci? Nebo se ti v každém zvětšení. Pitlík! Tady už byl. Je tady. Ano, slyším jí, jak se... Zatím se posilníme. Jsem energetickým šťávou. Energetická šťáva. Ticho teď. Ticho. Já to dám trošku víc, ale... Ale zatím jsme na dobrém začátku, co myslíte? Ona tě může potkat jenom na chodbách snad, ne? Hele, co kdyby si čuměl jenom dolů? Ne! A ta hell! Co ta kurva bylo? Já se ale... What the fuck? Srdě, ty máš tu nejblbější židli, který se nechci, jestli můžeš spát. Já vím! Já se ale to nechci. Úplně dobře, nechci, co je? Já se cítím úplně, proč to tam je? Moje obě ta hlava. Ahoj! Hema, babi. A teď jste pochopili, že jestli máte nahoře to ran a tři vykřičníky, tak je blízko vás. Tak jenom snimák. Sakra, já se tak. OK, tak já mám ještě jednu korunu. Hej, ale já to nebudu hrát. OK.
A dost, asi do radši číst, vole. Já jsem zase byla nejmladší, ty logis. Stačí, že se nemohl už včera volat, než aby... Hej, a vždycky při nový hře to je jinak udělaný. Jo, ty pitlíky jenom. Takže oni jsou někde i jinde. A nebo ty, i ty oči. Vidíš? Předtím tady byla a tady není. No to jenom tebe zase vyletí, vole. To. Teď je tady a tady pitlík. A ten tvůj rán už je chci vidět, jo. Daj mi oblík. Klíč nemáš. Ten klíč může být, nevím kde. A to třeba v říti. Ta možná, že může být, no. Hele, a já nebudu, když... Koukneme se kde? Nebo si to necháme chvíli později? Chvíli později, teď. Teď? Hej, já jsem to hrál na mobilu. A teď se koukneme kde. Co se klepeš, ty blbý kráme? Ale to se posouvá na kompu celkem hodně rychle. Co jako? My to máme na easy, přiznávám se. A prostě je to strašidelnější než na mobilu, no. Lepeš se? Pšt, ticho kráme. Já ne, ale za chvíli se bude chlapat. Stávneš. To jsi pro chytlé děti. Ticho, určitě nečtěte to na hlas. Ale Surge, ty budi radši ticho, nebo půjdeš hrát hned po mně. Roro, restránky, jo, to po sakra. Slyším klepání. A takhle vám může zpívat. Hele, máme i po, už polovinu, ty krásu. Teď nekoukejte, kluci. Počkej, ale... Co to? My jsme byli zamčený v místnosti. Zamčený místnosti nebo zamčený chodbě. Ne, ale my jsme si... Ale my jsme koukali do rohu. No. My jsme ale koukali do rohu. Ta svině. Ale my jsme se na ní nechtěli koukali. Ale já my jsme se jako zase poslavili, ale zeď. Hej, ale jako... Já už nemůžu. Čekal jsem ho trošku strašidelnější. Ale jako poprvé jsem se lekl ty hodin. No to já taky. Ty vole, a teď by tady nebyl ani jeden pitlík. A ty. Já to myslím, že ty vole už. A sakra, já jsem se asi nějak hodně předcenil. A ty si mohl za mnou televizi. To jako můžeš mi říct, že to je jako dělá. A já předtím, to je mikrovonka. Tak... teď si zahrajeme na menší rodinu. Máme, palejme ty parky! Takže... To jsi pro chytré děti. A ty jsi chytrej? Ne. Počkej, tu máme teprv první pitlik. Ze 30. Ty jsi normálně blbej, nebo co? Stačilo, že jsme jich tam měli prvních 12, vole. Teď ne, počkej, kouni se, jestli se tady něco nekope. Ano, vidím. A když to slyším, tak se asi... A hlavně tady... Teď já jsem hlavně úplně křečka. Dětíku! Zapomněl jsi. Ty... Jsi doma! Jedin křeček není doma, ty vole. Ale či máte víc ok, tak tím... Je jako nebezpečnější, nebo jako že vás rychle najde. Tak si radši necháme... Já to slyším. Kurva. Jak to, že přišla přes teď ta kráva je na tu stavu? Ona tam viděla ty dveře. Ty krásu, já jsem ji viděl z těch dveří a potom jak je šlaktal, tak já jsem jako i tak. Ty vole. Ale tady bychom jenom přidali dělíčko, vole, a to. Trofej! To my se tím tam dáme Milford, dáme pro blu třešení, vole. Milford! Jo můj. O můj bože. Ty krásu, kdo to chce teď? Já ne. No díky. Protože jako já jsem nejmenší. Tak... Jo, ty jsi všech nejmenší. Jak dlouho se natáčíme, tak? Přibližně. 9 minut, já bych řekl. Nebo 7. 7, já nevím. Já bych to řekl tak 9. Tak když tak to zkusíme dokončit příští neděli. A nebo... Ale já hrám. Nebo to teď stopneme a půjdeme na jinou hru.
Co říkáte? Jo. Ať to je nějaký nedělaný takže jsme zpátky a dáme si return. Našli jsme, co to bylo? Našli jsme si nějakou hru. Slenderman Dead Space. Must die. No. Krásno. Mám najít nějakou pistolku. Já nevím, co tady mám hledat. Co jsi chtěl dělat? Říkal, oni tam něco říkali. Jako hlavní menu. Ale jako... What the fuck? Grafika zatím vypadá pěkně. A máme teď málo FPS. 30 a 4. Počkej, tak teď to ne... Teď koukej s náma, jo? Ahoj, krabica. Jo, čau. My umíme skákat! Magic! Co to je? Ho! Zkus to jenom držet. Nejde. Tak se to nedá zobrat. Čemu má ta hra je? Najdi jenom ruce. Co? Co to bylo? Yeah. Tak já teď si dáme do videa jeden vtípek. Pane prezidente, my jsme vás slyšeli nadávat, ale děti to bude nejspíš nějaká píovina. Tak přece na nás koukají nějaký malí děti. Pobavíme teďka se. Čemu máme asi použít? Ale počkej, asi Zetko, nebo já nevím, prostě tam ukazovalo. No tak, co to? Počkej, tak jdi zase zpátky. Sem? Nebo kde jsem byl na začátku? No počkej, ne. Takže jsme zase zpátky. Dáme return. Jenom jsme se ještě na něco koupili. Hezky! Ne, nestřílej. Náboje. Je, to se mi páčí. Jo, nemohl zabít, konečně. Když tak, kdybyste si chtěli hru zahrát, budete ji mít určitě v popisu. I až tam budete mít. I až, no. Jo. Jak když si někdo... Co to? To je kundr. Víš, co to znamená pasy? To je kundr, jo. Můžeme si nějak... To jsme asi nemohli dělat. Tak já nevím, zatím se sněme typy. Tak, co máme dělat? Pojď mi hop. Tak, radši nic dělat nebudem. Musíme najít Slendermana a zabít. Tady jsme už byli na začátku. Epic split. Ačkej, kam máme jít vlastně? Dá, prostě. No tam je brána. Lord of the Rings. Ach jo. Je, ty vole. Milé děti, zeptejte se svých rodičů, proč nepřispěli do prezidentského fondu na umoření státního dluhu. A tak to asi. Teprve pak se dívte, že letos dostanete hodně. Tak asi ty tu bránu musí zničit, ne? No, ne. Ne, tady tu takovou. No jasně. Hezky. Pomejde. Tahle. No. Co teda? No. A papírky se tady taky sbírají, nebo? Ne, tady jo, právě že máš zapít. Jak to? Když to asi sledujeme, must die. No. A die znamená co? What the fuck? To je nějaký halo, ne? Kill! Halo, žiješ? Kamaráde. Jo, je to z halo. Ano. Nepochybně. Ustřel mu hlavu, vole. Když by letěl. No, já už jsem dohrál to halo 4. Tak zamávej Karlíku a půjdem. Kam máme asi jít? Hele, další. Další halo. Halo. Tady počkat,
to jako jméno, halo, nebo halo, jsi živej? Teď já říkám to halo, jako hru. Nebo jméno, tý hry. Ale teď jsme něco našli. Rád nechám bodu říct, blbce. Ner... Jo, má se tady něco zbývat. A, lak? Nějaký... Ne, to jsem se si... A ne, energy calls, nebo co to bylo? Co? Nič? No, nic. A jak pak? Globální válka s médií? Já jsem netvrdil, že žádná televize u nás není pro mě. My to umíme otevírat, ale... Okamura stále. Tak nevím, jak to video bude dlouhý. Rive. A pravdu líbě už musíš jít prčku. Yeah! Mrtvolka. Jestli tohle to od nás bude, ale... Nebudem ne, se týdět. Slendere, musíš jít ty. Slendere, kde jsi? Tady. Zabij ho! Kill him! Buzerant! On se tam buknul, killni ho! A protože má chcípnout, ty ten nejde ani chcípnout. Jo! Dead! My jsme to měli vyhrát, vole. To pavouk nebo co? Ne, ono jich je tady víc. Jo, to je určitě víc. Kurva! No, ale taky musíme hledat náboje, ty vole. Jo, teď jsme celkem vypítli. Hele, energy. Tak to asi ne. To snad ne. Ano, to snad jo. Náboje. Nikde. Hm? Tady něco bylo. Tady to bylo. Kde? Jsem něco viděl. No. Ty to spíš... Tak si dáme minutu ticho. Náboje. Ok, nebej. Přebíjím. Dáme Slenderman a ještě nebude stačit, vole. No, stali Slender.cz, ale právě jsme tvýho bráchu zabili jednoho. To nejde, nebo plítva na bojema. Víš, plítváš? Na toho nastoupit nejspíš nejde. Ne. Otoč se. Ok. Teď ti budu... Šmarja. Hovno, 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 jo, co to bylo, já mačkal Cčko. Ej, já ty bych úplně byl i tady, ne? Půl co? Tady je asi chodba, co? Tak to jsem čekal, že bude trošku lehčí. Náboje, ale to je jiný pistola. Vykukni jenom, vykukni. A ten z halo. No to asi tam, kam jsme se nemohli dostat, víš? Nesmíš, jo. Rychle budu, uf, to je horko. Já se snad upeču. Ne, jsme se mohli dostat. Tady si myslím, že jsme byli už. Jo, tady jsme byli, jak jsme ho pracovali. Pardon, kde jste mě to slyšel. Sergej, chceš si to vyměnit? Ne. Sergej, ty jsi měl to zpětí. Jasně. Řád, jo, zvířat.
Lánské vychnutí. Řád kolene. Proč musíte mít tak upatlaný displej, když to je řád motor? Řád popelníčku, řád lahaní, řád růžového slana, řád povaru. Víš, že tě slyší? Vzpomeň si na včerejšek, jak jsme si půl hodiny museli nastavit mikrofon. Nejsme vůbec začali. Zeman si prej. Lidi zvolili sami. Někdo šel. Že jsem to ruky? Dole. Já. Co to? My našli. Schody. My jsou schody, ale schody. A já se kvůli vám musím nahýbat, tyjo. A dneska jsme mohli natočit ještě v okna. Jirka, Slendra. Hele, už to však byla ten fan. Raději si přebij. Hele, naboje. Asi jsem se skrčit. Až budu mít moc zbraň. Tam a něco bylo. Další náboje. Co toho? Tak teď jsme celkem vyzbrojený. A teď jsme pro... Počkej, trošku se tady ještě proskoumáme tady to. Kde jsme byli? Byli jsme tu? Ne. Přebyj si raději. Ještě. Energy. Všechny videa, co? Jenom menší střih. Jo, střih teď byl. Ale i když jsme ho nechtěli udělat. Ty krásu. Tak proto jsou ty klíče. Ty vole. A chytil nás. Game over. To je začátku. Slendra, pojď. Surgi, pojď. Co kam? No, teď hraješ ty, tady to kolo. Slendra, ty pojď, jdeme vzhle natáčet vlog. Teď jsem se vážně pekel nasral. Pojďme zatím vedle natáčet vlog. Kujík? Ne. Slendra, pojď. Kujík? Kujík, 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 kujík. Kujík! Hej, prasa. Takže Surgi, my tě tady necháme o samotě, jo? Ne. No jo. No jo. No, my chceme mít dneska víc videí se Slendrama. Ano, my chceme mít víc videí. Tak, počkáme si na Slendramena a zabiju mu nohy. Sedni si. A radši to stojí. A já rozhodím ty nohy. Moment, ještě. Moment. Někdo tady je. My to jenom střihneme. Takže tohoto je konec. Protože vážně tady tu. Já, když jsme společně se loučím. Takže my se s vámi loučíme a